Ahoj děti, podíváme se na stranu 58, na úvodní rámeček, ten je nadepsán síť krychle. Tak to bude asi tohleto. Pojďme se podívat na video a o síti krychle si něco řekneme podrobněji. Síť krychle se skládá ze šesti stejně velkých čtverců, protože krychle má šest stejně velkých čtvercových stěn. Takže tady máme rychle a teďka počítáme ty stěny čtvercové to je třetí pootočíme čtvrtá stěna pátá stěna Kdybychom jsme tak jsme u té druhé. Když to otočíme z hůru nohama, tak je tady ze spoda šestá stěna. Ze šesti stejně velkých čtverců to jsou ty stěny. Takže teď se nám tak rychle ještě párkrát otočila, abychom překontrolovali, že tam máme očíslované všechny stěny a teď se nám rozložila v to, čemu říkáme síť krychle. Takže když jsme to rozkládali, Odložili jsme jednu stěnu, potom ty boční stěny, no a rozložili jsme to na tu síť. A teďka tady kontrolujeme, zda v té síti jsou všechny stěny, které jsme si tam očíslovali. No, takže krychly můžeme rozložit takhle v síť. No a když si na třeba čtvrtku narýsujeme takovouhle síť a podobným způsobem ji složíme, tak ji můžeme složit v krychly.